Dámy a pánové, je mi ctí k vám dnes promluvit tento slavný den. Myslím, že právě dnes bychom měli jasně říci, že svoboda není jen součástí, jednou ze součástí naší identity, naší české identity, naší české státní identity, ale je jejím základem, je tím, co je nejdůležitější, bez čeho ty ostatní součásti postrádají smysl. To si uvědomovali již dávno před 28. říjnem ti, kteří vlastně zakládali poprvé v dějinách český stát v 9. a v 10. století. A samozřejmě by byli rádi, tak jako my, kdyby je nikdo zvenku, nikdo zvenčí k ničemu nenutil a mohli si svobodně rozhodovat o svých věcech. Ale již tenkrát samozřejmě hodně kvůli exponované důležité poloze tohoto nyní státního území v Evropě tomu tak nebylo. Existence státu nebyla nikdy samozřejmá. Vždy někdo usiloval o to, aby si toto území a na něm žijící obyvatelstvo podmanil. To byla základní zkušenost od vzniku tohoto státu a jak s ní naši předkové naložili. Tak, že nemá v zásadě velký smysl bránit se jenom proto, abychom se bránili, ale že ta obrana má mít pozitivní úkol, má být něčím, co lze označit jako ofenzívu, jako pozitivní myšlenku, kterou stojí za to šířit nejen mezi námi, ale i kolem nás, za hranicemi. A oni došli k tomu, co to je za myšlenku. Dá se říci, že už koncem 10. století na tomto území se poprvé vyjádřilo to, co se dá označit jako česká státní idea. Tak co to je za myšlenku? Ta myšlenka zní následovně. Život a svět nemá smysl, pokud neexistuje nezastupitelná autorita, nedotknutelná autorita individuálního svědomí a individuality v tomto smyslu jak národní, tak státní. To znamená v zásadě rovnost všech individualit. Právě proto, že jde o rovnost ve svobodě. Svoboda svědomí, tak jako z ní odvozená svoboda národní a svoboda státní. Toto je podstata české státní ideje, kterou v zásadě ctili všichni významní čeští politici, panovníci a proto, právě proto, že tady tato tradice existovala již od konce 10. století, právě na tomto území vznikla první reformace, osvobozující reformace v Evropě, husitské hnutí. Čili první reformace, to znamená hnutí, z kterého v západní Evropě, kde reformace poražena nakonec nebyla jako u nás, vznikla moderní demokracie v severozápadní Evropě. A odsud vlastně Evropa tuto evropskou, původně hodně českou myšlenku exportovala za oceán a takto vznikly Spojené státy americké. Právě proto nebylo náhodou, že naše státní svoboda se po Bílé hoře obnovila právě v součinnosti mezi prezidentem Masarykem, tehdy ještě ne prezidentem, v létě roku a k podzimu roku 1918 a americkým prezidentem Woodrowem Wilsonem, který stělesňoval tuto základní myšlenku, s kterou rovněž stojí a padají Spojené státy americké. Právě proto v důsledku prohry Německa a Rakouska, které chtěly jednou provždy ukončit život na svobodě postavené demokratické civilizace, jak v Evropě, tak na světě, právě kvůli této prohře mohla vzniknout Československá republika, protože do konce války a rozhodující silou pro porážku Německa a Rakousko-Uherska byly právě Spojené státy americké. Zde jasně vidíme, že naše státní myšlenka svobody není žádným úzkoprsým nacionalismem, ale je to myšlenka, která vyjadřuje to, čím skutečně Evropa je. A to, s čím skutečně Evropa je, s tím se dnes, dá se říct, dost agonickém až smrtelném boji potýká Evropská unie, která právě to, čím Evropa je, chce opět jednou provždy zničit, tentokrát nikoli válečnými prostředky. Ale myšlenka zničení a nedůvěry k lidské svobodě a k individuální svobodě
jak individuální, tak národní a státní, je opět vůči myšlenkou Evropské unie. Právě proto Evropská unie nyní zažívá v zásadě své poslední chvíle, protože bojovat s Evropou, s její realitou, s její podstatou je nemožný a směšný úkol. My bychom z toho měli vyvodit důsledky, tak jako je vyvodili naši předkové v roce 1918, a říct si jednou provždy Evropské unii, která je zjevně nereformovatelná, nashledanou, končíme, odcházíme.